Dobrý den, diváci, vítejte u obrazovek a dobrý den i vám. Velmi si vážíme toho, že pozvání do studia přijal pan Ondřej Šimetka, přednosta gynekologicko-porodnické kliniky Fakultní nemocnice Ostrava. Dobrý den. Dobrý den, děkuji za pozvání. Trendem posledních let nejen u nás je žádost těhotných žen rodit císařským řezem a právě na toto téma bych se dnes chtěla zaměřit. Tak jaký je váš názor, když za vámi tedy žena přijde a požádá vás o porod císařským řezem? To téma je složité, je nutno si říct, a není to pouze můj názor, ale je to i názor odborné společnosti gynekologicko-porodnické. A ten názor je takový, že v Česku neexistuje možnost provést císařský řez na přání jen tak, bez důvodu. Vždycky ta žena by měla být nějaký velmi závažný důvod. Vychází to z toho, že císařský řez není prostě výhodný ani pro rodičku, ani pro to dítě a ty ženy by o tom měly být informovány. Když tedy pomineme ty zdravotní komplikace, tak v čem spočívá ten hlavní problém? A to se všechno týká zdravotních komplikací. Pak jsou tam nějaké dopady, které jsou ekonomické a sociální pro tu společnost, protože je prokázáno, že ve společnostech, kde se více žen, kde více žen rodí císařským řezem, tak ty ženy mají následně jako méně dětí. Obzvlášť a kriticky je ten první porod a způsob toho prvního porodu. Jakmile žena poprvé porodí vaginálně, tak si vytvoří velmi dobré podmínky pro to, aby ten druhý, třetí porod proběhl relativně velmi nekomplikovaně a s velmi nízkým rizikem. Kdežto když první porod proběhne císařským řezem, tak si zadělává na relativně jako velké rizika u těch následných těhotenství a porodu. Takže to jsou i sociální vlastně dopady na tu společnost a pak jsou i ekonomické dopady, protože ten císařský řez jednoznačně stojí více peněz ty poskytovatele zdravotní péče a zároveň teoreticky ty komplikace, které jsou častější u císařského řezu, tak ty samozřejmě jako stojí poměrně jako dost peněz to řešení jejich. A slyšela jsem, že při tom císařském řezu se nevytváří pouto mezi matkou a dítětem. Je to pravda? No tak to zase jako úplně není, o tom takhle se to jako mluví, podává a nutno říct, že to stresuje jako hodně matek, které musí podstoupit císařský řez, a že ta informace není jako úplně pravdivá, protože pak bychom tady měli jako čtvrtinu matek, které nemají pouto ke svému dítěti, tak to prostě jako není. Ale pravdou je, že snadněji a rychleji s to pouto tvoří u ženy, která porodí vaginálně, nekomplikovaně, může to dítě si hned přivinout na břicho, může s ním být, může ho okamžitě kojit a strávit s ním prostě několik hodin po tom porodu, což u toho císařského řezu není vždycky možné. U některých těch akutních císařských řezů nebo komplikovaných císařských řezů ta žena končí potom na jednotce intenzivní péče, to dítě třeba může taky být na jednotce intenzivní péče, nemusí se k tobě sobě hned dostat a u těch extrémně předčasných porodů ta matka třeba vidí to dítě až druhý den, kdy se jí podaří vstanout a dostavit se na tu jednotku intenzivní péče, tak tam je jasné, že je to určitý jako stres pro tu, nebo značný stres pro tu matku. Je pravdou, že většina žen má z porodu obrovskou hrůzu, panickou hrůzu. Poraďte nám, jak se toho stresu a strachu zbavit. No, to by to nemělo zbavit. Být, protože to těhotenství je jako hezké období v životě ženy. V drtivé většině případů porod běží nekomplikovaně dobře a ty ženy jsou vystresované jednak tím, co čtou na internetu často, to, co si říkají mezi sebou kamarádky. Stačí, aby jedna z nich měla nějaký jako strašný zážitek, nebo ten porod nedopadl dobře a on to ovlivní skutečně jako celou tu její skupinu kamarádek a jako ty seriály různé a tak dále, to prostě jako hodně ovlivňuje ty pocity těch rodiček. Poradit, být tam jako s důvěrou, s otevřenou hlavou, věřit si, že to jako zvládnu, že to dobře dopadne a ti zdravotníci bez pochyby jako jsou na vaší straně. A ten stres opravdu může tak značně zkomplikovat ten porod? Ten stres může velmi zkomplikovat porod. Jo. Tam, kde žena je dobře motivovaná, chce porodit vaginálně, věří si, chce se vyhnout císařskému řezu, v podstatě nepřipouští jinou možnost, tak ten porod skutečně jako proběhne velmi hladce. Tam, kde ta žena vstupuje do toho porodu s velkými obavami, vyděšená, tak ono na průběhu toho porodu se to jako projeví, tak to skutečně jako je jednoznačně. Kdybyste mohl zhodnotit, kolik těch porodů je poklidných, klidných a pak těch dramatických s komplikacemi, je tam nějaký nepoměr výrazný? Chceme, abyste nás povzbudil trošku, jo? Jestli tak, to jde. Porod zajisté je krásná věc, ale je to děj fyziologicky přirozený, který se ale komplikuje v určitých částech, v určitém procentu výskytu. A je to přibližně 20% porodu se komplikuje
A to tak, že ty ženy vyžadují buď císařský řez, anebo ten porod končí nějakým operačním vaginálním porodem, to znamená buď použití klešťového porodu, nebo vakuum extrakce. Ale to není selhání ani zdravotníků, ani té ženy, takhle prostě statisticky část porodu takhle končí, takže je to přibližně cirka asi 20% císařských řezů je nutných. Kdybych bylo výrazně méně, tak by to mělo jako negativní dopady na zdraví těch maminek a dětí a přibližně 3 až 5% porodu končí nějakou operační vaginální, teda nějakým operačním vaginálním porodem, to znamená kleštěmi nebo vakuum extrakcí, což tedy dělá asi čtvrtinu všech porodů, což vypadá jako vysoké číslo a můžete se na to podívat z druhé strany, že 3/4 v podstatě by měly běžet nekomplikovaně hladce bez problému. Mm-hmm. Ale předpokládám, že jsou nějaké indikace, které jasně hovoří o tom, že ten porod by měl být veden operativně. O jaké indikace se jedná? A z těch akutních věcí je to nejčastěji to, že ten porod se ve svém průběhu zastaví, že přestane postupovat a dál to prostě jako nejde, tak se musí pro takzvaný nepostupující porod ukončit ten porod císařským řezem. Část těch porodů se končí císařským řezem z důvodu tísně toho plodu, nebo předpokládané tísně toho plodu, že ten plod začne špatně tolerovat ten porod samotný, protože každý ten stah, každá ta kontrakce je pro ten plod relativně velká zátěž. A ty plody, které jsou v dobré kondici, v dobrém stavu, tak ty nemají problém v průběhu toho porodu, ale pak je spousta dětí, spousta plodů, které mají ty svoje rezervy už jako lehce vyčerpané a pak se postupně při těch jednotlivých kontrakcích to načítá, až to může skončit nějakou tísní plodu, kterou my předpokládáme, že tam ta tísní plodu a naším cílem je zabránit, aby k tomu došlo, takže se provede císařský řez. To jsou akutní císařské řezy a někdy je to spojené s krvácením a tak dále. A z těch plánovaných nejčastěji to bývá nějaké špatné polohy toho plodu, ať už se jedná o polohu příčnou, nebo ať se jedná o nějakou komplikovanou polohu dvojčat. Pokud se plod nachází v poloze koncem pánevním, tak se přistupuje také k císaři? No, jak jde. V některých porodnicích ano, primárně rovnou, ani bohužel jako neskouší rodit vaginálně. A pak jsou porodnice, které umožňují vaginální porod koncem pánevním, mají tam tu erudici, mají tam ten personál, který je schopen to zvládat, a nebo dokonce lze i zvrátit tu polohu toho plodu takovými hmaty. Jakým způsobem? A je tato metoda vůbec účinná? Už jsem právě slyšela o těch hmatech. Ta metoda je účinná, v našem regionu se to provádí pouze u nás, tedy ve fakultní nemocnici. Chodí tam dost rodiček, myslím, to jsou tak 2-3 rodičky týdně, které přichází s tím, že by se chtěli pokusit, nebo nás přijdou požádat o to, abychom obrátili ten plod z polohy konce pánevní na zadeček a děje se to tak, říká se tomu zevní obrat plodu. Děje se to tak, že my té ženě dáme jako infuzi, která trošku zrelaxuje tu dělohu a v poloze na zádech pod kontrolou ultrazvuku ten plod zvenku přes tu dělohu nahmatáme a snažíme se ho tak jemně přetočit do té správné polohy. Ta úspěšnost je celkem dobrá, někde kolem 60%. My to tím, že nám dopředu říkáme, že když to zkusí, tak je to fajn a když to povede, tak je to dobré, když to nepovede, tak prostě jsou tam, kde byli předtím, než to zkusilo. Takže je to jako velký zájem, je to jako poměrně úspěšné a když to povede, tak ty ženy potom můžou rodit vaginálně hlavičkou. V tom 36. týdnu nejdříve si zkoušíme jako napravit tu polohu. Není dobré to dělat předtím, protože víme, že část těch plodů se prostě ještě točí sama a zase není dobré to dělat úplně až k někde blízko toho termínu porodu, protože přece jenom ta děloha potom už se více jakoby stahuje, je tam trošku méně plodové prostory. Vody, ten plod je větší a ten obrad je jakoby méně úspěšný. Lze to provést, dělali jsme to i v den porodu třeba, ale nejlepší podmínky jsou někde kolem toho 36. 37. týdne. A jaké jsou vůbec důvody toho, že to mimčo se nenatočí správně? No, to kdybychom věděli, tak by to bylo fajn. Některé ty polohy jsou způsobené třeba vadou dělohy, že je tam nějaká přepáčka v děloze, nebo že ta děloha je taková jako jednorohá, tomu říkám, že má prostě špatný tvar. A to jsou bohužel situace, kde ani tím zevním hmatem tomu většinou nejsme schopni pomoci, ale my to nevíme, jestli tam takový problém je nebo není. Takže to je část toho a část může být... Část tam prostě jako náhodně, jsou to ženy, které třeba poprvé rodily vaginálně, po druhé najednou tam mají ten plod koncem pánevním a bez nějaké zjevné jako příčiny. A pak tam můžou být nějaké jiné problémy na děloze, jako třeba myom, nebo vcestná placenta, nebo něco takového, kde samozřejmě jako to neděláme takové obraty. Mm-hmm. Jaký je váš názor na zásahy do porodu z důvodu preventivních problémů nebo různé urychlování? Jste zastánce?
A to se bavíme o spontánním fyziologickém porodu. Ano, uh-huh. Tak to jo. Pokud má žena donošené, fyziologické, to znamená normální těhotenství, tak je jasné, že nejlepší způsob, jak porody, je vyčkat na spontánní nástup porodu, potom ten porod monitorovat a většinou to proběhne jako bez komplikací s nějakým tím 10% rizikem, dejme tomu, že se tam něco může zkomplikovat. Ale většinou to proběhne dobře, bez komplikací, bez nějaké nutnosti do toho zasahovat, do toho procesu, a tak se taky jako v praxi děje. A pak je část porodu, které se v tom svém průběhu vychýlí z té normy. A pak naopak je velmi dobré, když se ta komplikace pozná včas a zasáhnete včas, protože pokud zasáhnete včas, tak máte možnost buď ten porod ještě vrátit do toho normálního průběhu a vlastně dosáhnout toho, že ta žena porodí vaginálně, a nebo máte možnost jako předejít nějakým komplikacím. Jo. Ale je nutné ten porod jako monitorovat, sledovat průběh toho porodu, rychlost toho porodu, to, jestli se daří jak plodu, tak té matce. A pokud je všechno v pořádku, tak skutečně jako není nutné zasahovat, ale to je taky děláme. Ale pak je určité procento žen, které vyžaduje, aby se do toho, nebo ten porod vyžaduje, aby se do toho zasáhlo. Si pamatuju, že za mých let byl velmi populární epidurál. V dnešní době ještě stále k tomu přistupujete, a ano či ne epidurál, protože všichni víme, že je kolem toho dost otazníků. Epidurál, když se zavedl, samozřejmě, tak se o tom hodně mluvilo, ty ženy jako chodili často do porodnic, vybírali si porodnici podle toho, kde ten epidurál je dostupný, a ne všude byl dostupný. Dnes si myslím, že epidurál je dostupný v podstatě asi na všech porodnicích nebo na většině porodnic a asi 24 hodin denně, a v podstatě se o tom jakoby začal to brát jako přirozená, jako normální věc. A to, co já pozoruju aspoň v poslední době, je to, že spíš je jakoby ústup od toho, a že je poměrně jako velká skupina žen, které se snaží jakoby o přirozený porod. A podle vás ano či ne ten epidural? Šel byste do toho jako rodička? Epidural je analgetická metoda, to znamená, pokud je to jako metoda boje proti bolesti. Jo. A ta bolest, jako tu bolest vnímá rodička, a pokud ona má pocit, že to potřebuje, tak my to poskytneme. A rozhodně jako nenutíme nebo nepřesvědčujeme ty ženy, aby si nechali píchnout epidurál. Pak je část porodů, které vyžaduje epidurál z medicínského pohledu. Je to třeba vhodné u předčasných porodů, nebo je to vhodné u nějakých jiných situací. A tam je to dobré jako z medicínského pohledu. A těch situací zase není úplně moc. Ale jinak se na epidurál díváme jako na metodu boje proti bolesti, kterou té ženě poskytneme, pokud si ji přeje. A nemůže to nějak ovlivnit to mimčo nebo maminku, že by třeba ztratila nějaké pocity? Záleží hodně na tom, jak se ta epidurální analýza časuje, kdo ji podává, jaké zkušenosti s tím jsou na tom pracovišti. A ideálem je, aby ta epidurální analýza zajistila ne bezbolestný, ale úlevu od bolesti v průběhu toho porodu a na samotný závěr toho porodu, aby to částečně odeznělo, protože potom ta hlavička vstoupí dolů do té pánve, to podráždí v podstatě takové jakoby nervy, vznikne takový reflex, který nutí tu rodičku tlačit. A tenhle ten pocit jde špatně načasovaným epidurálem v podstatě jakoby zablokovat, takže ona potom nemá jako ty správné pocity na tlačení, a v té závěrečné fázi jako se bez toho tlačení jako ten porod nedá jako dokončit. Ten porod běží sám většinu času, ale v té závěrečné fázi je nutné, aby rodička zapojila ten břišní list a tlačila. Velmi zajímavé povídání s panem přednostou Ondřejem Šimetkou. My vám moc krát děkujeme za cenné rady, za rozhovor. Snad se budeme povídat i příště právě na téma novinky z oboru gynekologie. Milí diváci, děkujeme za pozornost. Na viděnou. Děkuji za pozvání. Na viděnou.